V tomhle videu slavíme 7000 odběratelů tohoto kanálu, fakt překročili jsme hranici 7000 a dneska k tomu máme fajn příležitost, jak to oslavit soutěží a taky se budeme bavit o tom, jak nebýt nervózní na zápasek, být úplně v pohodě a podat špičkový výkon. Takže máme toho hodně, pojďme se do toho rovnou pustit. Parťákem dnešního videa a sponzor soutěže je Niceboy. Známe to každý. Každý jsme byli někdy v životě z něčeho nervózní. A protože se spousta z vás ptá na to, jak být v pohodě na zápase, jak to zvládnout, když přijdou babičky, tetičky, rodiče, kamarádi, kamarádky, partnerky, přítelkyně, možná přijde i někdo z velkého klubu, kde by si jednou chtěl hrát. A ty seš prostě nervózní. No, tak já ti prozradím moje 3 tajné tipy, jak být úplně v pohodě, být v laufu a podat perfektní výkon. Dýchej. Možná ti to přijde vtipný, řekneš si, no tak přece dýchat musím pořád, tak to jasný. Ale důležité uvědomit si, že když jsi ve stresu nebo pod tlakem, tak začneš dýchat mělce, takovým jenom jako... Místo toho, abys dýchal krásně zhluboka do plných plic, abys měl spoustu kyslíku. Takže pokud náhodou se cítíš pod tlakem, tak dýchej zhluboka, dýchej pořádně a uvidíš, že ti to pomůže. Takže pořádně dýchej. Určitě už jsi někdy slyšel o adrenalinu. Adrenalin je taková speciální látka, která se nám začne vyplavovat do krve, do těla, aby jsme zvládli a dokázalo vlastně tělo unést fyzickou zátěž, protože fyzická zátěž tělo bolí. No a adrenalin se vyplavuje, když jsme třeba v nějakém dobrodružství, nějaké akci nebo se děje nějaké nebezpečí, no a nebo hodně sportujeme. Takže pokud se cítíš nervózní, tak si udělej pořádnou rozcvičku, dej si i nějaké silové cviky, aby se ti pořádně adrenalin dostal do krve, aby se dostal do celého těla, no a tím si byl nabuzený, měl si spoustu energie a byl si připravený do akce. To taky hodně moc pomáhá, aby si nebyl tak nervózní. A třetí tip je hudba. Jestli máš nějakou svou oblíbenou písničku, nebo třeba celý playlist skladeb, které tě dokážou napumpovat, které tě dokážou nabudit a probudit v tobě takový ten pocit, znáš to, takový to, pojďme něco dělat, pojďme hrát, pojďme dávat góly, tak přesně tyhle skladby by si měl před zápasem pustit, aby se pořádně nabudil a dostal do tempa. Vím, přece jenom mít v kapse telefon, navíc trenky na zápasy nemají kapsy, golmani taky nemají kapsy, tak kam si strčit telefon, abych si mohl dát sluchátka do uší a třeba si něco poslechnout. Na tohle mám speciální řešení a je to můj novej velký kámoš, jmenuje se Niceboy Hive XL. To je on. Jsou to bezdrátový sluchátka od Niceboye Hive, který jsou na Bluetooth, takže nemáš žádný kabel, máš nasazený sluchátka na hlavě, můžeš se jakkoliv hýbat, nic ti nezavazí. Takže třeba při rozcvičce, při rozběhání můžeš nechat telefon položený na střídačce, dosah těch sluchátek je nějakých 10-15 metrů, když jim v cestě nic nestojí, takže můžeš krásně běhat, rozcvičit se, protáhnout se, trošku si pohrát s míčkem, hodit si ho na čepel, abys dostal jistotu do rukou, párkrát si vystřelit a u toho poslouchal svoje oblíbené písničky. A pro brankáře to funguje přece úplně stejně. Je spousta času při rozcvičování, protahování, navíc my brankáři se většinou rozcvičujeme někde v koutku sami a nepotřebujeme k tomu ostatní. No a potom, když se zaklekneme, chceme si trošku projet brankoviště, ještě bez střelců, ještě nemáš ani masku, furt můžeš poslouchat své oblíbené skladby, které tě nabudí, které ti pomůžou rozlít adrenalin po celém těle a chuť a touhu podat perfektní výkon. No a přitom ti nebrání vůbec žádný kabel, takže se můžeš perfektně hýbat, jak potřebuješ, telefon můžeš mít strčený v brance nebo za manťákem a paráda, prostě jdeš do toho. Pokud nemáš svůj oblíbený playlist skladeb, které tě dokážou nakopnout, tak tady dolů pod tohle video dávám link, kde je odkaz na můj Spotify playlist. Jsou to rockové pecky, řekl bych kapel, který pravděpodobně neznáš, ale jsou to všechno skladby, které tě prostě nabudí, které tě nakopnou. Když se na ten playlist trošku zvykneš, tak věřím tomu, že ti hodně pomůže a že ti otevře úplně nové brány koncentrace a nabuzení do zápasu, takže tvoje výkony prostě půjdou nahoru. A jo, fakt může i taková věc, jako je hudba, mít lví a zásadní podíl na tom, že podáš skvělý výkon. Rozhodně to vyzkoušej. V případě, že si na 21.cz u parťáka tohohle kanálu už nakoupil všechny florbalové věci, takže máš florbalku, štulpny, kraťas,
si triko, kompresní prádlo, novou omotávku, míčky, novou tašku, batoh, lahev a všechny tyhle věci, no tak je možná čas si koupit třeba právě tyhle bezdrátový sluchátka. Přece jenom Ježíšek už nám klepe na dveře, tak aspoň víš, co si můžeš přát. No a pro brankáře je to přece to též, pokud už máš všechno vybavení a už máš pořízené úplně do nejmenších detailů všechno, tak tyhle sluchátka můžou být další skvělá věc, která podpoří tvůj výkon, i přesto, že na první pohled není úplně florbalová tato bezdrátová věc. A teď je tady ta soutěž. Tyhle sluchátka, ne konkrétně tyhle, ty už jsou moje, ale nový sluchátka, Niceboy Hive XL, bezdrátový, půjdou k jednomu z vás do světa jako vítězi soutěže. Vážení, soutěž je velice jednoduchá. Stačí dát like tomuhle videu, odebírat můj kanál, kanál Charlieho Greenberga, jasný, skočit na Instagram, odebírat, dát follow na moji stránku Charlie Greenberg, tady dole je odkaz, nebo takhle se to píše, a tam uvidíš fotku mě v těchto sluchátkách. Na to klikneš a do komentářů napíšeš odpověď na jednoduchou otázku, a to je, jakou výdrž mají sluchátka Niceboy Hive XL na baterku. Tuto odpověď najdeš na webovkách Niceboye, odkaz je zase tady dole pod videem, abys to měl trošku jednodušší. Správnou odpověď napiš do komentářů, lajkni příspěvek, no a ve středu večer, to je ve středu 14.11. pokud se napletu, tak budeme vybírat jednoho vítěze. Takže určitě buď u toho, bude to zase live vysílání v příspěvcích. Když dodržíš všechny ty tři typy, které jsem ti řekl, to znamená, budeš dýchat, dostaneš do svého těla pořádně dávku adrenalinu a poslechneš si svoji oblíbenou pecku, která tě nakopne, tak jsou to věci, které tě dokážou povzbudit a dokážeš překonat ten ostych a tu nervozitu, že se na tebe někdo dívá, že je tam hodně diváků, že tam je třeba tvoje holka a ty se trochu stydíš. Tohle všechno ti pomůže překonat právě tady tenhle stres, tady ten tlak a můžeš podat perfektní skvělý výkon. Vyzkoušej to a do komentářů tohoto videa mi potom napiš, jak ti to fungovalo, případně jaké triky a tipy fungují tobě. Poděl se s ostatními a třeba jim to taky pomůže. Taky myslí na to, že u našeho parťáka 21.cz máme slevu 10%, když na konci objednávky zadáš kód FH21, tady to na té vyžděcí tabulce, abys to měl jednoduše na zapamatování. Lajkuj tohle video, odebírej kanál, tenhle kanál Charlieho Greenberga, no a spolu se uvidíme brzo u dalšího videa. Já ti jenom můžu prozradit, že jsem se natáčel, když jsem chytal v bráně svoji akční kamerou, která shodou okolností je taky od Niceboye, od značky Niceboy, která sponzoruje dnešní soutěž. A je to něco pro hráče, pro brankáře, pro obránce, no myslím, že se ti to bude hodně líbit. Takže zůstaň naladěnej a uvidíme se brzo. Čau! Šš.